Dámy a pánové, vítejte v podcastu Na ostrově a dnes mi dovolte přivítat vzácného hosta. Osobnost české hudební scény, zpěvák, bubeník, autor písní, které provází několik generací a je jím David Koller. Davide, díky, že jste přijal pozvání. Dobrý den. Jsme v Ostrově. My jsme viděli, že jste si procházel po náměstí Ostrov. Jak na vás zapůsobil? No, vlastně to tady moc neznám. Vím, že to sídliště je vlastně známý a je hezký z 50. let. Je tady pochopitelně ta temná stránka toho, že se tady zpracovával uran, že jo? Což muselo být jako šílený a nevím vlastně, jakoby, k čemu to člověk může přirovnat, protože to, že si tady Rusové vyrobili otroky, který nechali tady zahynout a nechali si posílat ten radioaktivní materiál, tak je prostě úplně zhůvěřilý a je to fakt drsný. No ale myslím si, spíš mi vyřekněte vy, jak se tady, že jsme přijeli do opraveného kulturáku krásně. Jo, my jsme spokojení právě, že to je ta právě jedna stránka té celé věci, že se tady vybudovalo město, který mělo být příkladným všem a každý tady měl chtít bydlet. Na druhou stránku to budovali ty vězni, že jo? Takže ta atmosféra nebyla úplně příjemná. A chtějí tady lidi bydlet? Já myslím, že jo. Já myslím, že to je jako fajn. No, protože... to sídliště je prostě pěkný. Město Ostrov je spjatý i s filmovým festivalem Oty Hoffmana. Máme 58. ročník už letos. Máte čas ještě koukat třeba někdy na pohádky nebo zazpomínáte na něco, co jste měl rád dříve z těch pohádek, protože máte šestiletého syna. No, máte tak, čas spolu koukat na pohádky? Jo, no tak on už je teďka v tom věku, že radši kouká sám. Radši si to jakoby řídí sám ten svůj program vizuální, že jo, dneska to je takový vizuální svět pro každýho, takže se spíš snažíme mu to nějakým způsobem korigovat, aby se z něj nestal jenom prostě člověk, který to hltá a nic nedělá. No a pohádky nějaký zvládnete, nebo spíš ne? Jo, tak pohádky si čteme. Vyšla, protože byl, já nevím, jestli letos, teda ne, jestli v loni to bylo to výročí, ale bylo 60 let Večerníčku. Ano. A vyšla k tomu úžasná kniha, kde jsou ze všech těch seriálů dětských, tak jsou vybraný prima kapitoly a my jsme to přečetli vlastně na jeden zátah. Je to fakt, je jich tam asi pravděpodobně 60, ale je to bezvadný, takže pohádky máme rádi. To je dobře. Jste v pohádkovém městě, mimochodem tady je doma pan Tau, který letos slaví 60 let, tak kdyby náhodou, tak vzpomínka na pana Tau je taky fajn pro děti. A je tady, jo? Je tady, no. Teda teď tady bude, my mu tady připravujeme sochu, ale jinak sem jezdí syn Oty Hoffmana, takže Ota Hoffman to měl tady rád. V Ostrově odstartovalo turné s názvem Tour Jaro 2026 20 let kapely. My jsme moc rádi, že jste si vybrali zrovna Ostrov, že to tak jako hezky vyšlo. A jsme tady v menším sále. A teď mě zajímá, jestli hrajete radši v těch menších sálech, anebo je to vlastně jedno a nezáleží na tom. Já nevím, záleží na tom, jaká se vytvoří atmosféra a pak je celkem jedno, kde hrajete. Pochopitelně, když člověk hraje nějakou arénu pro 10 000 a víc lidí, nebo 5 000 a víc lidí, tak jste od těch lidí dál. Už to nevnímáte tak jakoby intenzivně zblízka, ale myslím si, že rádi hrajeme všude. Já jsem narážel hlavně na to, že občas si zahrajete v jazzdoku a to je opravdu jako dost malý prostor na koncert. Jo, to je tělo na tělo. No. Tam je to jako... Ale už jsme tam pár let nehráli, ale měli jsme tam, několik let jsme tam hráli takový sety, několika koncertů za sebou a bylo to fajn. Bude to, nebo ta hlavní oslava bude ve Fóru Karlín. To bude těch 20 let kapely, je vyprodáno. Bude to podobný koncert tomu, co třeba lidi zažijou na těch vašich koncertech, anebo to bude něco specifický? Asi tam budou hosté? My si tam vezmeme pár hostů, ale ty písničky skoro všechny hrajeme i bez těch hostů, protože
to jsou věci, které s náma šly. V tom Karlíně bude navíc Michal Pavlíček, který mi udělal píseň, on si udělal desku, která teďka vyjde k 70 a dal mi jednu píseň, jestli bych mu nenaspíval, což jsem udělal hrozně rád, protože za těch 100 let, co se známe, tak vlastně žádnou písničku společnou jsme nedělali, tak tomu teďka došlo, je to moc hezká věc od Sahary text a tak to bude jediný a bude tam ještě Ben Kristovao, s kterým jsme udělali taky předloni, myslím, jednu píseň na jeho desku zase, tak si ji tam taky zahrajeme, ale jinak to bude stejný všude. V rámci těch oslav vyjde i nové album, bude se jmenovat Nebudeme se bát a já dlouho přemýšlím o tom vlastně, jak se to všechno vyvinulo, protože jsem před 20, možná 25 lety pracoval v rádiu, vy jste zažil LPčka, CDčka, kazety a teď, když se řekne vyjde album, tak je to trošku rozdíl než v minulosti, kdy jsme všichni čekali na tu krabičku toho CDčka, kterou k nám ty vydavatelé donesli a my jsme o ně soutěžili a vy jste jezdili po rádích a promovali jste, aby ty písničky se hrály. Změnilo se to za těch 20 let opravdu až tak moc? No tak jako říkáme schválně album, protože album může být jakoby cokoliv. Jo? Dřív se říkalo, natáčíme LPčko nebo natáčíme CDčko. Dneska se natáčí album, protože to je album nějakých skladeb. My se z toho těšíme. No, vlastně první píseň, kterou jsme udělali, se jmenuje Nebudem se bát, která vyšla už vlastně před rokem a kus. A tak se bude jmenovat i to. A tak to budeme, protože si myslím, že to k té době i to tak trochu jde. Dneska, jakože bychom se z toho neměli takzvaně, neměli bychom se bát. Mm-hmm. A jak vnímáte tu dobu? Bojíme se, anebo se nebojíme? Já myslím, že to sledování toho telefonu, kterým procházím občas taky a občas se toho zbavuju na nějaký čas a pak zase do toho čumím, tak si myslím, že ty lidi, kteří to ovlivňují, ty zprávy, které tam budou, tak že nás umějí naladit jakoby tam, kam chtějí. Si myslím, že to je takový trošku nebezpečí toho, že si s váma můžou ty lidi, kteří to ovládají, potom dělat, co chtějí. To je taková ta věc, jak se máte telefon, ne, a říkáte, jako jo, bolí mě oko, jako jo. A říkáte svýmu partnerovi třeba a za 5 minut tam máte reklamu na oční kapky, jako jo. Jo, on poslouchá, no. A teďka mě docela šokovalo, tady když jsme u toho, tak mě šokovalo ty luxy, ty vysavače, jak jsou v bytech, co jezdí sami. Takže že mají v sobě mikrofon a kameru a když se to na to připojíte nějakým běžnou dětskou konzolí, tak se dostanete k těm lidem, kteří to mají taky. Jako, jo. No, až takhle? Takže já si myslím, že se na to budeme čím dál víc muset dávat bacha, co nám ty Číňani sem posílají, nebo jaký týpci, jako jsou to. Ale když to vezmu, tak nebudem se bát, to není úplně písnička o tomhle strachu, to je o něčem jiném, to je vztahová písnička. Jo, ale jako významově, když to vytrhnete z kontextu, tak si myslím, že to může být o čemkoliv. Patrik Hartl napsal k tomu text. Vy dva jste spolupracovali už v minulosti. Jak vás napadl Patrik Hartl? On za mnou přišel jednou, abych mu udělal píseň do filmu. To nějak se nepodařilo, ale ta píseň existuje a vlastně na tom jsme založili nějakou takovou malou spolupráci. Někdo další, kdo vám napsal texty, nebo to zbytek je vaše? Myslím, Jáchym Topol, potom kamarád Míra z toho, já mám v okno teďka. On to pak ten telefon vám nahodí až. No, ten mi to nahodí. Vlastně on dělá reklamu a píše reklamní texty z Mostu. No já jsem se toho nějak vzdal. Nevím, jestli v tom budu... Co se stalo? Přečetl jsem si hodně dobrých textařů a hodně dobrých básníků a pak jsem dostal mindrák, že vlastně bych se měl držet té muziky spíš. No a nepřemýšlel jste, že byste se vrátil zpátky k mému oblíbenému příběhu, jak vznikla Majolenka, zapíchnutím nože do knížky? Je to taky
vlastně může člověk otevřít noviny v úvozovkách, nebo dneska už žádný nevycházejí, ale může člověk otevřít noviny a z těch titulků taky může něco udělat. No. A pro ty, kdo to neví, jak vznikla Majolenka, fakt to tak vzniklo, že jste jako vzal nůž na nějaký stránce, jste zklamán z lásky píchl a bylo? Vzniklo, no. Jo? Tak se dá napsat písnička. Jak je vidět, tak jo. Ale musel jsem to tam píchnout 3krát, tu kudlu. Bylo to krátký. Dostatečný. Album vyjde v létě, je už hotový celý? Vyjde na podzim. Na podzim posouváme. No, na konci léta vlastně, no. A je už hotový, nebo ještě vám chybí písničky? Ne, ještě na tom děláme. Jo. No a v jaký to bude podobě? Bude to jako online podoba, nebo jak dneska vychází? Vždycky to je online dneska. A dáli pámbu, tak z toho uděláme vinyl zase, no. Vrátili se zpátky vinyly, máte z toho radost? Tak je to takový fetiš, no. To je pár set, maximálně 1000 kusů, nebo něco takového v našem případě, protože dáme se na tom záležet, je to krásný, je to grafika, rád se toho dotýkám a prohlížím si to, i teda u jiných jakoby interpretů, kapel, ale lidi to poslouchají prostě jako zboží. A jak se dneska živí muzikanti? Protože v online prostředí se dá leco stáhnout, každý tam může něco nahrát, než se to smaže, tak si to stáhnou další lidi. Jak se dneska živí? Dřív se prodávaly desky. Jsou to už jenom ty koncerty? Jsou to koncerty a to, že vás někde třeba hrajou. V rádích. V rádii, televize, YouTube, já nevím, ty streamy pochopitelně, i když nějaký malý peníze si myslím z toho, co tam na tom vydělávají, ale prostě je to všechno dohromady. A role vydavatelství pořád zůstala stejná, jako byla, protože bez vydavatelství dřív interpret nevydal desku, vydavatelství komunikovali s médii. My to vydáváme sami. Dneska už nepotřebujeme vydavatelství. Tak někdo to používá, ty vydavatelství velký, že mu dělají nějaký servis a my si ho děláme sami. Objíždíte rádia ještě na rozhovory? Občas někam zajdem, no. Když vás pozvou. No. Když se podíváme na další projekt, který by letos mohl pokračovat, tak jsou to písničky Karla Kryla. Je důležité si připomínat písničky Karla Kryla? Já v dnešní době. Určitě to nestárne. A platí to pořád, že plánujete, že by letos na podzim nebo v zimě jste vyrazili s písničkama Karla Kryla? Ne vyrazili, ale měl by být koncert v Praze, v O2 aréně, možná asi v té menší, v té Univerzál nebo Univerzum. A pro mě to bylo důležité, jako když mi bylo náct a byl kolem mě ten komunismus všude, tak si hrát ty písničky vlastně lidí, oni tenkrát zakazovali jednoho zpěváka za druhým a některý byli donašeči a některý byli nucený utíct nebo je mučili. Tak a vás taky ale omezovali? Nás taky zakázali se Snoupákou, s mojí první kapelou. To byl takový kolorit a ten Kryl byl geniální v tom, že vydal tu desku Bratříčku zavírej vrátka, kde vlastně se zpívá o invazi a on to vydal ještě před tím srpnem, což nechápu, ale prostě některý umělci jsou extrémně citliví a cítějí v té době jakoby něco, co přichází, umějí to pojmenovat a v tom mi to přijde úplně nadčasový. A je důležitý si je připomínat? Vzhledem k tomu, že ty Rusáci jsou furt za branama, tak já si myslím, že jo. A pak je tu ještě jedno jméno, který je s váma nespjatý, ale já, když jsem procházel v rádiu desky a CDčka, tak jsem úplnou náhodou narazil, že jste zpíval na desce Vzpomínka na Petra Nováka písničku Co je to láska. Je to jednoduchý zlomit Davida Kollera proto, aby zaspíval na vzpomínkovém albu někomu z takovýchto osobností, třeba Petr Novák? Ono to už teda jako... Je to starý, ale... Je to pěkných pár let, ano. Ale Petr Novák byl taky prostě úplně originální bytost a
teda každý člověk je originál, ale prostě ten jeho naivní zpěv, krásnej, vlastně jako by se tak jako do člověka zaryl a nemohl jste se z toho zbavit. Já jako dítě jsem to taky vnímal. A když mi řekli kamarádi, vlastně, muzikanti, abych něco naspíval, tak jsem do toho šel. Když jsme teď u těch vzpomínek, tak nesmím, nebo nemůžu opomenout téma Lucie. Je to definitivně uzavřená kapitola ve vašem příběhu života. No, tak já jsem hrál v té kapele od začátku do konce, aspoň pro mě, a to bylo 40 let a to mi stačilo. Jaký má člověk pocit, když kapela slaví 40. narozeniny bez hlavního frontmana? To se zeptejte kluku. A vy jste měl pocit jaký? Já myslel vaše pocity. Jo, moje byly fajn. Jo? Byl jste s tím v pohodě? Mhm. Potkáváte se? Ne. Vůbec. A bojíte se toho setkání s Lucí? Ne, to není žádný trauma, ale prostě ta nálada byla taková, že já nechodil se s nějakou holkou 40 let? Ne. No tak vidíš. Takže to je ono. Pokud jde o rodinu, tak já už jsem to tady říkal, že máte teď toho nejmladšího 6letáka. Co vám to přináší do života teď? Je to radost? Je to i důvod, proč jste možná trošku třeba ubral někde v práci a chcete si to užít? No tak vy to všechno říkáte, takže jo, je to takhle, no, tak člověk má radost. Včera dostal luk a šípy a s tím prostředním klukem, který mu je 19, tak stříleli doma lukem a šípy. Po kom? Do terče. Naštěstí to bylo s terčem. A měli z toho hroznou radost. A já jsem měl taky radost, že mají takovouhle chvályhodnou zábavu. Lukostřelba je krásný sport. A vlastně těším se z toho. No. Hraje už na nějaký nástroj? Hraje na piano. A David Koller hraje na piano? David Koller. Hraje na piano. Myslím jako vy. Já používám to, když vymýšlím písničky, tak používám klávesové nástroje. Nejsem žádný pianista vůbec, ale umím se zahrát pochopitelně, co potřebuju, abych někam posouval aranžmá těch písní, některé jsou stavěný i vlastně na syntetizátorech a to mám rád, je starý analogový zvuky. Já bych spíš čekal, že u bicích budete tvořit písničky. Může vzniknout písnička o bicích? Může, když si přečtete text a zahrajete si ten rytmus, zahrajete si to tempo té skladby, tak vám ty bubny můžou pomoct v tom, abyste to správně rytmicky a tempově jakoby uchopil. Má David Koller ještě nějaký sen, který by se chtěl splnit? Splnit? Ono to je takový, vy o něčem začnete snít, jo? Nebo chtěl byste něco a teď se vám stane, že to máte, že se vám to podaří a teďka s tím musíte nějak naložit, takže já jsem na to opatrnej, abych o něčem snil. Pochopitelně může člověk v dnešním světě se dostat na druhou polokouli a tam žít třeba, ale vlastně nevím, jestli bych byl taky spokojenější než tady, i když teda to půl roku hnusný počasí, jako to se dá vyměnit za cokoliv, si myslím teda, jo. Takže jako ta touha by byla třeba utéct někam za teplem. No, tak snažíme se v zimě vždycky někam vypadnout, třeba na měsíc. Většinou se to podařilo, teďka kluk začne chodit do školy, tak to bude asi jiný. Ale to je vlastně jediný, co člověka možná tady trápí, to počasí. Dneska bylo krásně, no tak to je hned jiný svět. My vám chceme popřát, abyste si užili oslavu 20 let kapely. Děkuju. Aby se i nadále dařilo, abyste dál tvořili, aby lidi chodili, třeba jako tady v Ostrově, kde bylo vyprodáno. A děkujeme, že jste přijal pozvání. Díky taky, přijďte se podívat.